Pak jste mluvil o milionech voličů, kteří vám umožnili sedět ve vládě Andreje Babiše. 380 000 to bylo. Já chápu, že v těch vašich projevech to k realitě může být hodně daleko, ale hodně se zrazujete a ukazujete na svoji vlastní tupost. A přesně takhle se to dělá. Macinka se snažil nabudit dojem, že reprezentuje miliony voličů, ale Kupka ho vrátil nohami na zem. Fakta zkrátka vyhrála nad jeho pocity. Ovšem podívejte se, co přišlo potom. Oslava kapitalismu a tržního hospodářství. To je naše písnička. Akorát jste zapomněl, že ten pán, co vám dělá šéfa ve vládě, tak při každé příležitosti hovoří o tom, jak těch předchozích 30 nebo 35 let, jak to bylo špatné, jak to byl projev mafiánství, jak to tady nefungovalo, jak to tady i lidé, se kterými jste spolupracoval, divně vedli. To je taky ten týž Andrej Babiš. Nemůžete se totiž v jedné větě tvářit jako největší obránci svobodného trhu a kapitalismu a mezi tím krýt Andreji Babišovi záda. To je myšlenkový rozpor a Kupka to trefil správně. A co si o této slovní šarvátce myslíte vy? Napište mi váš názor dolů do komentářů.